Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u nás. Ty do prdele. Takže ahoj, ahoj, já vás... Co to bylo? Ty vole. To je deb... Takže já vás vítám u dalšího videa z modu Tropicraft. Teď tady naskočil s pavouk. A my jsme tady minule rozšiřovali náš barák. Který, no, by měl být potom epický, protože tady budeme dělat akvárko. Já jsem teda tady dlouho netočil, takže jsem v podstatě zapomněl, co jsem tady měl v úmyslu. Protože jsem přetočil s Lukerem celý Spellbankers. Takže tak, ale já to tady takhle zasekám. Jinak jsem teda založil facebookovou stránku. Odkaz na ní máte pod každým videem, tak když tak lajkujte. Co bych vám ještě chtěl říct? No, nevím. No, tak my tady teď natěžíme ten bambus, aby jsme dodělali tu střechu. Máme tady potom i tu cukrovou třtinu, kterou použijeme třeba na ten enchanták, nebo prostě na něco. A si teda takhle vemu. Kolik toho máme? Málo. To nebude stačit. To bude na nějakých 10 bloků, no. Tak tam del dáme. No zatím, protože prostě... To pak vyroste, my teď budeme stejně pryč, takže nám to může být... Vlastně ne, já jsem chtěl z tohohle stavět to akvárium. Ach jo. Jak máme málo bambusu, ty, já jsem ho nesklízel, protože jsem si myslel, že ho máme spousty. A on nám normálně dojde. No věřil byste tomu? Kurňa, to tady fakt nemám žádný bambus. Ne, nemám. Tak jo, my tady máme někde ty masky, tak je sem takhle dáme. Protože jsme, jak jsme to minule předělávali, tak... To se mi to líbí. A my teda zatím tady necháme vyrůst asi ten bambus. A dneska se asi vykašleme na akvárko, protože na to nemáme materiál. Ještě. A my půjdeme asi se podívat do toho stromu. Nějaký torče si vám. Aby jsme měli ještě třeba další masky. Protože je podle mě ještě víc druhů. Ale i nějakou vlnu bych chtěl docela, protože si tady chci udělat slunečník, ale my už máme venku, nemáme, já teď nevím. Ale nemít nějaký torčky. Tady. Co jsem to chtěl? Jo. Ten slunečník se podívat. Nebo to lehátko nějaký. Jo, my stejně nemáme na něj bambus. Bambus jsme potom měli, ale... Jo, potom se osvětlíme barák, ale to až potom těma z těch bambusů na to teď kašlám. Jo, dobře. Tak to zase zatím vrátíme, bereme si tu pistoli. A jdeme se teda podívat za těma indiánma, jestli je najdem. Jo, ty ale my jsme zase udělali ohromnou chybu. Home? Tak. A my jdeme navštívit indiány. Indiány. Tak. No a co já vám zatím budu povídat. Takže jsme s Lukerem přetočili celý Spellbankers. Na ty díly se můžete těšit asi až do září. Od... no... Od prostě až do září. A... Co bych ještě řekl? No, nevím. Nevím. To je jedno, půjdeme rovně, prostě. A tam bychom měli nejspíš narazit někde na ten strom. Na ten takový velký, kde budou ty indiánci. Já doufám, že tam chcípnem.
Kurňa, žaba. Hej, stůj. Tak skáčeš. Jdeme dál. Tady už někde, ty pavouk, děden. Doufám, že držíme směr teda. A my tam si máme ty masky a možná tam máme ještě ten spavn na ty leguány. Takže si máme možná i nějaký ty, i když to je nám v podstatě na nic, takže brnka máme krásný. Jsem mohl chyt udělat ten enchant, no. To je jedno. Hele, tam už je, ne. Kurňa! Jsem zapomněl skočit. No nevadí, no. Jsem prostě nejparkurista. To sami uvidíte ve spawnbankem, kde failnu tím, že spadnu do lávy při přeskakování jedné kostičky, takže myslím, že se máte na co těšit a určitě vám spawnbanky s Lukerem doporučuji. A tady už byla kurňa, měl být někde ten... Kurňa, běž! No dobrý. Mě neposlouchá normálně. Si tady natěžím ten bambus. Jo, tady dost. Kurňa, žáby. No, počkej. Hej. Kurňa, jdi někam. Oni těma potravujou jako cave spidery. Jestli tady někde skáče jedna? Jo, tady. A tam už máme strom, výborně. Tak jo, fakt je to úplně úhlo přísně od našeho baráku, což je pohoda, protože to vždycky najdeme. Tady natěžíme ten bambus. No, prostě rovně je to od našeho baráku. A my jdeme. My nemáme krumpáč, nebudeme ho otravovat. Takže my tam nějak vlezeme někudy, máme tu nějakou sekeru? Máme. Kurňa! Do prdele zase parkour. Ach, já fakt neumím tyhle věci. Jako já v parkour mapě, to možná někdy pro pobavení zkusíme natočit v nějakém speciálním videu. Ale fakt jenom ve speciálním, rozhodně ne na víc dílu, protože bych asi hebnul. Já tady máme vchod, výborně. Počkej, ještě bych se měl najíst. Můžete mi někdo poslat nějakou parkour mapu, na který byste mě chtěli vidět, jako, myslím, že, co to je? A proč to tady je? To jsem sem nedával. Co to má být? Tady to jako zarostlo? Kurňa! Co to je, ty vole? Jo. Tak tamhle, my jsme se měli nahoru nějak dostat. Tak. Tak vyskáčeme po blocích. A ty ryby jsme se teda... Ty vole, já jsem si měl vyprázdnit invent. Up. Hele, maska. Necháš mě být? Já budu hodnej. Nepotřebujem. Jenže, že jo, bych to musel házet dolů a ne takhle debilně, protože si to stejně za chvíli za sebem. Tak co, já tě zabiju, jo? Bude ti to vadit? Ne, dobře. Oni mě fakt nechávaj.
Tady se z nich padají ty masky. A já si nemusím nasazovat masku, protože oni po mně fakt najdou. Co ty? Tak jo, z těch, co to vypadá tohle. Jste někdo. Tohle už mám. Nějakou co nemám, byste neměli. Masa, ty vole. Kurňa. To najde vzít, jo. Aha. Plnej invent. Tak jo. Tak to je dobrý, že tady ten strom takhle máme. Ale já jsem podle mě vlez. Tak jinak. Ne. Protože minule tady ta lína nebyla, nechápu, jak se tady vzala. Ale to nevadí. Tady by měl být ten spavner. Tvojí masku myslím, že ještě nemám. Co je to za masku? Chci taky. Je ta maska? Není. Dobře. Co máš ty? Já nechci, ale... Kurňa mě zase nepadla. Tady. No teď si vám tu kytičku. Nechci kytičku. Tak jo, to by stačilo asi z masek, teď se jdeme ještě podívat nahoru. Ten spavn na ty laguány. Hele, lístoček padá. Tady jsme minule zkusili první kokosovou bombu. Co mě udivuje, že jsme tady v tom světě nepotkali jedinýho creepera. To mě fakt dost udivuje, protože z těch by nám ty kokosové bomby taky mohly padnout. A my ho prostě nemůžeme najít, takže... A my teda asi máme nějaký masky na ozdobu, to bude stačit. A my jdeme domů. Tam se nespawnovaly ty laguáni, takže to stačí jako malá výprava. Máme vlastně i bambus, takže půjdeme prostě pracovat na tom akváriu. Se prokopu, aspoň budu mít dřevo. Tak, a jdeme. Hurá. Jsem debil. Mamu se smívá. To bude ještě zajímavý se tam dostat. A něco už do mě jde. Chci bych konečně havajský, ne, není to havajský blbeček. Dneska jsme ho ještě neviděli. Věříme, hele ovce, se hodí. Běžím, běžím, běžím. Zapadá nám sluníčka. A my jsme teda, jo, to jsem vám už říkal. Tak, nevím, co vám řeknu. Teď jsem začal dělat mapu. Potom vám dám Dowland, nic úžasného to nebude, ale tak aspoň pro nějaký pobavení. A takže vám potom dám Dowland ty mapy. Od 1. září to rozjedu i server. Normálně prostě přes firmu Fakaheda, jestli někdo znáte, tak prostě poběží server. Jeho IPna... Ježiš, já vyhodil meč. Jeho IPna bude taky pod každým... Kurňa, to je havajských blbečků. Jdeme. Jeho odkaz, teda jeho IPna bude pod každým videem, bude se tam moc připojit úplně kdokoliv, kdo bude chtít, takže... Asi takhle. Teda až se mi tam podaří hodit plugin rezidence, protože to je hodně základní. Jinak v ostatním pluginy už tam jsou připravený a mělo by to celkem běžet. A
co? No, nevím, to neřešte. Lukar mi tady vedle mě sedí a píše mi tady nějaký hovadiny na počítače, co nechápu, takže to neřeš, hele. Oni tě stejně neslyšej asi. Myslím si, že ne. A my jdeme teda upravit ten barák, ale už bychom měli něco jít udělat, abychom to stihli za tenhle díl. A my už nemůžeme běžet, máme málo hangarbarů, ale už se doplňovat nebudeme. Jdeme se vyspat. Najíme se až potom. Hop, hop, a teď se zabijem. No, tak ne. A spinkáme. A začneme teda pracovat na tom akvárium asi. Au, teď jsem se bochnul o počítač. Pak tady dáme v okna všechno, světla, ale to pak to děláme nejdřív, prostě chci udělat tu střechu hlavně. To je dost velký základ mít na baráku střechu. Pak tam ještě udělám možná schodovou bambusovou na tomhle podkladu jakoby. Teda ne bambusovou, tu z té cukrový třtiny jsem myslel. Protože myslím, že by ta slámová střecha vypadala docela dobře, protože ty bloky z té cukrový třtiny jsou vlastně sláma, já vám to za chvíli asi ukážu. Tak, kurňa, nám to nějak nejde to stavění. Tak, najím se. Kurňa, čestka. Tak něco si uklidíme asi, nebo ne, začneme stavět to, teda to akvárko. I když se bojím, že mi prostě nějak nevíde, ale tak zkusíme. Takže uděláme nejdřív takovejhle obdélník, kuker mi když tak určitě napíše, nebo poradí, nebo řekne mi. Ne, takhle to stačí. Tak, takhle máme nějaký akvárko. Myslíš, že to mám udělat z glass paneu teď, nebo glass bloky udělat? Glass, veď. No, tady máme 46. Jo. To je chytrý, vyhodit si písek. Myslím, že tam těm rybám musím nanosit vodu asi, jo. Zkusíme jí tam pak hodit jednu. Když chcípne, tak si chytíme na... teď nám ona spadá, ještě něco máme, ne nic. Tak jo, takže tady budeme mít takhle akvárko, tady budeme mít nějaký ryby. A tady budeme mít teda vyzdobenou stěnu těma dle maskama. Zajímavé. Potom se ještě pro nějaký možná dojdem. Hej, to je dobrá. A co jsem to teď chtěl udělat? Jo, jdeme sklidit tu cukrovou třtinu. Ta nám zatím docela pěkně vyrostla. No pěkně, zas tak pěkně ne. Já chtěl bych redstone, bych si udělal automatik. Možná zajdem někdy pak do normálního světa, uvidíme. Tak. Jo, ještě skla tady v okna, jo, co měli udělat. Tak co, pálíme? A já teda asi udělám teď ten. Si tady někde dám menší enchant. Nebo že bychom si ten enchant udělali v podzemí, že bychom jakoby udělali podzemní patro. Asi jo. Uděláme podzemní patro. Tak jo, tady uděláme třeba vchod, prostě tady bude žebřík. Tady to z písku všechno. Nějaký krumpáč bych si mohl vzít.
Mám nějaký sebou? Ne. Dobře. To je v pohodě. Tady je Iron Pick. Ne, ten si necháme na něco. Máme si ten nějaký ten... Tenhle. Ne, tak třeba máme Diamond. Proč ne, že? Tak. Budu takhle. Ne zase do tak velký hloubky a... Udělám si tady prostě. Budem ještě... No, to je jedno. To neřešte. Takhle si tady nad, pod, vykopeme prostě takovou místnost, kde si to ještě pak něco dáme. Trošku si to, samozřejmě si to tady pak taky vyzdobíme, ale tak bude stačit tak, takhle velká zatím. Hlavně ten enchant si sem dáme, no. Vlastně bych sem ty, si ty enchant table měl udělat dva. Jakoby jeden na malý levely, na malý enchantěný. A druhý na jakoby větší. Jeden si dáme asi nahoru. Ten malý. Tady bude ten s těma knihovnama, ale já jsem to teď asi překopal. Škoda, že nemáme jedna trojku, no. To by nám ty enchanty padaly líp. Ale bohužel na jedna trojku ten tropigraf mi nefunguje. Takže budeme hrát na jednom na pětku, no. Ale tak to nevadí. To bychom měli vlastně max level 30, teď budeme mít 50, ale tak ty knihovny to si vypěstujeme prostě. Ježiši, to jsou tyhle ty tropické blbosti. A teda já jsem tady takhle vykopal. Kurně, ale kde máme ten vchod? No já jsem si nevzal, jsem si měl sebou vzít žebříky, že jo. Taky inteligentní. Chtěl by to jít na trojku, no. Kvůli těm XPčkům, ale bohužel to asi na Tropicraft nebude. Nebo jestli si někdo víte, jak to, tak mi napište do... Nebo že bych ho zkusil nainstalovat na 1.3. To by asi nešlo, co? To nepůjde. Nějaký dřevo máme. Nějaký jiný než to palmový. No to je jedno, doufám, že se z toho palmovýho bude craftit. Aha, no teda moc nemáme. Jo, máme! Takže si uděláme tyčky. Protože budeme kraftit nějaký žebříky. Tak, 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 tak. Ještě takhle, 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 takhle. To mělo stačit 15 žebříků, to bude tak akorát. Jo, teď tady si musíme zase vykopat, to je výborný, vážně. Pojď to kopu mečem. To je jedno. Jo, a tady si takhle dáme žebřík. Tak. A ještě žebřík. Tak, a máme to. Tady si dáme něco do ne, nedáme si nic do truhly, to uděláme až potom. A my teda, co teď uděláme, je, že se podíváme, jestli už je vypálení to sklo. Ano,
V příštím díle teda budeme pokračovat s přestavováním našeho baráku. My si teď jenom uděláme základy akvárka, ale ty ryby tam dáme až v dalším díle. Kurňa, je tam ty patrony zůstaly. Vyhodíme nějaký kobl. A takhle to celý prostě uděláme ze skla, ať na ně hezky vidíme. Jo, ale my si tam ještě musíme nechat prostě jakoby na průstup, že jo. Myslíte, že se musí nějak krmit? Asi ne, ne. Snad ne. Prostě, aby jsme jim scháněli krmení těm ryby, čekám. Vodu tam dáme až příštím díle, teď si to jenom takhle připravíme. A ještě mám nějaký bambusy, takže já tady něco naházím dovnitř, co nepotřebujem. Třeba torče, meď, tohle. No, já si bych si to pak měl taky někdy protřídit. A zase se smívá. To už bychom fakt měli končit, ale ještě tady uděláme. Nebo ne, všechno bude až v příštím díle. Takže já se s vámi loučím, to bude z dnešního dílu všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, dejte like, koukněte se teda taky na ten můj Facebook. A nebo dejte tlačítko, co je nahoře, a to je přihlášce k odběru, za to bych vám byl moc vděčný. Takže já se s vámi loučím a zatím, čau.